Dobré dopoledne, jsme moc rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího z webinářů. Suchá podlaha na lehkém trámovém stropě s akustickými parametry jako železobetonová deska? Ano, i to je možné. Nejen akustické hodnoty, více jak 70 nových řešení suchých podlah Rigistabil vám představíme právě dnes ve webináři. Mými dnešními hosty jsou pan Tomáš Korecký, produktový manažer divize Rigips. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. A je tu s námi také projektový manažer pan Libor Souček. Dobrý den. Dobrý den. Dotazy můžete v průběhu webináře posílat do online chatu, anebo je můžete směřovat také na e-mailovou adresu ctp@rigips.cz. Pojďme si tedy na úvod připomenout, co to vůbec suchá podlaha je a jaké jsou její výhody. Suchá podlaha je lehčená podlaha, kterou realizujeme bez nebo pouze s minimem mokrých procesů. To samozřejmě velmi urychluje rychlost výstavby, protože víme, že v případě betonáže nebo lití anhydritu je nutná technologická přestávka v řádu týdnů či měsíců. Samozřejmě nízká hmotnost těchto podlah také napomáhá jejich určení do konstrukcí, které nemohou být příliš zatíženy, nejčastěji trámové, dřevěné stropy, rekonstrukce půd a tak dále. Také víme, že suchou podlahu jde samozřejmě kombinovat nebo použít do ní podlahové vytápění. A suché podlahy mají i výborné mechanické, tepelně technické parametry a hlavně akustické, které si dnes tady ukážeme a porovnáme, jakých hodnot můžeme dosahovat s pomocí suchých podlah, jak na trámovém stropě, tak na železobetonovém stropě. Suché podlahy jsou vhodné do všech oblastí s běžným provozem, jak novostavby, tak rekonstrukce. Jak jsem zmínil, tak suché podlahy lze realizovat na různé podklady, železobetonová deska, trámový strop. A my víme, že lidé často suché podlahy vnímají jenom skrze tu finální konstrukční vrstvu, ale musíme si uvědomit, že je to skladba mnoha materiálů, souvrství, které spolu různě koexistuje a vytváří vlastně finální vlastnosti celé podlahy. Proto před samotným návrhem suché podlahy musíme znát, jaké jsou nároky na akustiku, na tepelně izolační vlastnosti, do jaké místnosti nebo oblasti použití suchou podlahu budeme montovat, takže jaká je požadovaná únosnost, zda bude právě tedy podlahové vytápění v konstrukci a jaká je podkladní vrstva, její rovinnost. A na základě toho teprve můžeme určit čistou výšku podlahy, takzvanou nulu, aby jsme věděli, jakou skladbu hodně zvolit. Právě ta nula, ta čistá nula, bývá někde na těch stavbách problém. Dostáváme se na stará podkroví, kde jsou staré trámy, které můžou být různě prohlé, zdeformované, jsou na tom starý prkený záklopy, jsou mezi ty trámy daný násypy, které tam jsou už mnoho let. A my jako technici potom na těch stavbách to musíme řešit a musíme těm lidem poradit, jak to vlastně udělat. Častá otázka, co s tím násypem. Za mě, když si rekonstruuju dům, tak bych to tam nechtěl, 100 let starý násyp. V tu chvíli, kdy ten násyp vlastně zlikviduju, vyčistím, vidím v tu chvíli kondici těch trámů, jestli je nemusím opravit, můžu je v tu chvíli chemicky ošetřit, aby mě to dál nemohli napadnout nějaký škůdci. A když už mám takhle ty trámy obnažené, tak velmi jednoduchý způsob, jak tu pomyslnou nulu dostat, je systém příložek. Hoblované prkno, které se sešroubuje s tím stávajícím trámem a v tu chvíli já tu pomyslnou nulu mám a můžu navázat nějakou dřevoštěpkou deskou a ostatními materiály a další skladbou. Ve chvíli, kdy to nejde, musíme ten záklop, starý záklop zachovat, tak použijí další naše suché vyrovnávací podsypy anebo míchané vyrovnávací podsypy anebo potom kombinaci suchého vyrovnávacího podsypu a rychle tohnoucího podsypu. Případně izolantu taky. Případně izolantu, ano. Jaké jsou mezi těmito variantami rozdíly a kdy kterou mám použít?
Já bych ještě nejprve možná řekl, že není podsyp jako podsyp, protože někteří dodavatelé suchých podlah nemají právě systémový vlastní vyrovnávací podsyp a doporučují do svých podlah různé alternativy. Příkladem jsou kuličkové, lehčená kameniva. My víme, že tyto podsypy kuličkové potom mohou právě vytvářet na stavbě nebo v tom objektu problémy, protože v exponovaných místech, jako jsou průchody, dveří, úzké chodby, místa, kde jako příkladu pračka, jsou tam nějaké vibrace a tak dále, si může tento kuličkový podsyp mnohem snadněji sesednout víc než v celé ploše a tím vytvářet deformace a případně nějaké poruchy. Proto my doporučujeme náš systémový suchý vyrovnávací podsyp. Rigips, jedná se o ostrohrané kamenivo z drceného, lehčeného jílu expandovaného a právě díky svým tvarem, díky ostrosti těch zrn, která do sebe velmi hezky zaklesnou, tak vytváří velmi dobré a stabilní vrstvy. My jsme si nechali samozřejmě i nezávisle na vysokém učení technickém ten náš podsyp prozkoušet na spoustu dalších parametrů, aby jsme tohle osvědčené řešení, které teda je využíváno už leta, ale měli k tomu i další podklady. A zjistili jsme, že ku příkladu další možností, která se v praxi používá, je drcený porobeton. Tak zjistili jsme, že ten náš podsyp má téměř dvakrát lepší hodnotu potřebné síly ke stlačení, protože opravdu ta zrna, jak jsou ostrá do sebe zaklesnutá, tak velmi dobře drží. Máme také lepší nasákavost o polovinu oproti právě tomu drcenému porobetonu. A co si pochvalují naši zákazníci je, řekl bych, frakce, zrnitost toho našeho porobetonu, protože obsahuje velmi jasně definovanou frakci zrn od velikosti 2 až 4 mm, takže se s nimi velmi dobře pracuje s tím podsypem. Máme to tedy brát tak, že drcený porobeton nedoporučujete? Neříkáme, že nedoporučujeme, a to není, jak zaznělo, náš systémový produkt, ale na těch stavbách bývá s tímto materiálem problém, že nemá stálou frakci. Hlavně při několikanásobném přeložení pytlů s materiálem se stává, že není objemově stálý. V podstatě se z toho na dně pytle stává prach a to už může být problém. Tady jsme připravili také ukázku, toto je opravdu jeden druh materiálu z jednoho pytle přímo na stavbě, kde je jasné, že tím transportem toho pytle dojde k separaci těch zrn, to jest na dně pytle jsou ty jemné prachové částice a nahoře jsou ty hrubé částice, což je vidět na tom obrázku vpravo. No a teď si představte, že takhle vytváříte plochu, vysypáváte určitý prostor a v jednom místě máte prach, jemné částice a v druhé části ty hrubé částice. A tyto vrstvy se potom můžou chovat samozřejmě v nějakém dlouhodobém měřítku jinak si se sedat, jinak reagovat a to může vytvářet ten problém. Čili abych se vrátil k té vaší otázce, kdy a jaké podsypy použít, tak náš suchý vyrovnávací podsyp používáme v běžných oblastech do 60 mm tloušťky, tam, kde nejsou nějaké velké změny tlouštěk, výšky proměnlivé a tak dále. A zde je důležité také připomenout, což je naše jasné doporučení a nutnost a povinnost je mezi suchý vyrovnávací podsyp a právě izolanty použít roznášecí prokladovou desku, buď to z konstručních desek Rigistabil nebo Rigidur. Proč jí tedy použít, tu roznášecí desku? To je právě z důvodu, aby v průběhu času a zatížení nedocházelo k průniku těch zrn ostrohraných do toho podsypu a nemohlo vytvářet neformace a další problémy v té podlaze. Hodí se suchý vyrovnávací podsyp do všech druhů interiéru? Je to svým způsobem omezené a je to omezené na mechanické vlastnosti potom celé ty skladby. Takže, jak říkal Tomáš, tak doporučujeme suchý vyrovnávací podsyp do výšky 60 mm a na tom suchém, na tom lehkém trámovém stropě ta skladba je potom zkoušená na maximální zatížení 1,3 kN, což je hodnota pro rodinné bydlení, to znamená rodinné domy, byty.
Stává se, že na těch lehkých trámových stropech rekonstrukce škol a rekonstrukce administrativních budov, kde potom to zatížení s tímto systémem není dostatečné, takže tam se potřebujeme dostat na nějaké hodnoty 2,6 kN a na to samozřejmě máme další řešení. O jakém řešení to mluvíme? Mluvíme o možnosti vytvořit rychle tuhnoucí vyrovnávací podsyp RIGIPS, který jde vytvořit jednoduše tak, že smícháme suchý vyrovnávací podsyp s vhodným pojivem, buď to s cementovou směsí Weber Multiweb UP, nebo přímo s cementem rychlovazným třídy 32,5 v poměrech objemových, protože se jedná o lehké materiály, 6 litrů našeho suchého vyrovnávacího podsypu a litr pojiva. Takže nedochází ani k významnému zatížení té vrstvy a té konstrukce. Ten suchý vyrovnávací podsyp se vytváří jednoduše tak, že se smíchají suché části, promísí se, pro nějaké menší plochy stačí takhle staveničním míchadlem. Jde vlastně o to, aby bylo to zrno toho suchého vyrovnávacího podsypu obaleno tím pojivem a následně se přidá malé množství vody, což všechno máme napsáno v technologických postupech. No a následně se tento suchý vyrovnávací podsyp aplikuje stejně jako klasický, stáhne se latí, jedná se vlastně o lehkou betonáž. Samozřejmě v ukázce jsme viděli ruční zpracování, to samozřejmě platí v tom daném poměru, ale ve chvíli, kdy potřebujeme větší množství materiálu, tak si samozřejmě vypomůžeme nějakou míchačkou nebo nějakým strojem. Příklad většího objemu použití rychle tohnoucího podsypu je například klenbový strop, kde v té nejvyšší výšce vlny máme vyzkoušeno rychle tuhnoucí podsyp až do výšky 25 cm a samozřejmě, když ta klenba je nějakým způsobem vyčištěná, očištěná, tak je to velmi vhodná aplikace. Další vhodná aplikace je například o hurdový strop, který je obnažený a zbývají nám tam i profily a na dorovnání výšky mezi hurdo i profilem je to taky velmi vhodné. Dosáhnout ovšem přesnou nulu s míchaným vyrovnávacím podsypem je v podstatě na šikovnosti těch montérů. V nízkých výškách se i ten rychle tuhnoucí podsyp lehce stáhne do nuly. V případě vyšších výšek je někdy těžce dosáhnout tu pomyslnou nulu. Tu přesnou pomyslnou nulu. Dosáhnout tedy nulu, tak to jsme si řekli, že jde stěžka. Jak na to? Musí to nějak jít? Nebo? No musí to, samozřejmě to jde a to je kombinací zavadlého rychle tuhnoucího podsypu a potom následně dorovnání nuly suchým vyrovnávacím podsypem. Naše doporučení je mezi těmito dvěma vrstvami, není to příkaz, ale je to z hlediska praxe vhodnější použít geotextily, na kterou se potom ten suchý vyrovnávací podsyp velmi dobře aplikuje a lepší se to stahuje než bez separace vrstev. Kde se dá ještě použít rychle tuhnoucí podsyp? Tak obecně rychle tuhnoucí podsyp používáme v oblastech, kde potřebujeme tedy větší tloušťky nebo proměnlivé tloušťky, případně zlepšit únosnost podkladu. Ideální použití je právě již zmíněné trámové stropy, kde byl vybraný ten původní zásyp, nějaké škvárové zásypy a podobně. Tak tento objem vyplnit rychle tuhnoucím vyrovnávacím podsypem, pak si můžeme případně ještě, když potřebujeme nějaké jemné dorovnání pomoci tím suchým vyrovnávacím, ale nemusíme. Dále v oblasti rozvodů, elektroinstalací a tak dále, tak všechny tyto exponovaná místa budou mít lepší únosnost, lepší mechanické vlastnosti, nebo v případě ku příkladu napojení suché podlahy na masivní konstrukci. Jak dlouho tento rychle tuhnoucí podsyp vysychá? S jakým časem počítat? Rychle tuhnoucí vyrovnávací podsyp je pochozí zhruba za den až za dva, ale to kompletní vyschnutí nebo ta doba schnutí samozřejmě záleží na okolní teplotě, vlhkosti, celé té tloušťce té vrstvy. My doporučujeme obecnou zásadu, která se používá pro betonové potěry, to je
vyčkat do konečné vlhkosti 2,5 až 5 % zbytkové vlhkosti v návaznosti na další vrstvy a případně podlahové krytiny. To je všechno skvělé, ale v praxi počítám, to bude složitější, jak to poznám. Můžu si pomoct vlhkoměrem nebo? No, samozřejmě můžete si pomoct vlhkoměrem, ale mnohokrát se stává, že na těch stavbách ten vlhkoměr není k dispozici, tak tam platí jednoduchý starý pravidlo a to je zkouška igelitem. Prostě položím kus igelitu na pocip a ve chvíli, kdy ještě není dostatečně vyschlý, tak mě pod tím igelitem vyvzlíná voda. A to samozřejmě musím počkat, než budu pokládat další vrstvy. A ty jsou jaké? Tak jak jsme si řekli, ta základní vyrovnávací vrstva je pomocí buď to suchého vyrovnávacího podsypu nebo rychle tuhnoucího vyrovnávacího podsypu. Na tyto vrstvy téměř vždy přichází izolační vrstva, a to nejen z důvodu tepelně technických vlastností, ale i akustiky, zejména kročejové izolace. Ty izolanty jsou různého druhu, minerální izolace, dřevovláknité desky, polystyreny, k tomu speciálně určené do podlah. A až na tyto vrstvy se potom aplikují finální vrstvy suché podlahy, v našem případě tedy buď to sádrokartonová podlaha Rigistabil nebo sádrovláknitá podlaha Rigidur. Ta podlaha finální lze vytvořit různými způsoby, nebo vlastně obecně dvěma způsoby, čili sádrokartonovou podlahu Rigistabil buď to vytvořím pomocí dílců, které jsou oblíbenější, lépe se s nimi na stavbě pracuje, je to rychlejší montáž, jsou to připravené dílce na perodrážku jenom pro slepení a smontování, ale pro velké plochy se také někdy využívají i celé jednotlivé desky, které se k sobě lepí a šroubují. Stejně tak se vytváří podlaha v případě sádrovláknitých podlah Rigidur. Už na začátku jsme vám slíbili nové výsledky zkoušek podlah, tak kde jsou? My jsme si naše výsledky rozdělili do různých kategorií. Za prvé, první klíč u nás je tedy dle referenčního stropu, na kterém to zkoušíme, tak jeden z nich je lehký trámový strop, který je opatřen sádrokartonovým podhledem s modrou akustickou deskou. Na horní vrstva jsou podlahové dílce Rigistabil a mění se různě skladby uvnitř té podlahy právě v závislosti na potřebách akustických parametrů, teplně technických, výšky podlahy a tak dále. Ty varianty jsou buď s minerální izolací, Isover TP, tloušky 25 mm a bez suchého vyrovnávacího podsypu se suchým vyrovnávacím podsypem a roznášecí vrstvou, případně 60 mm a roznášecí deskou, nebo minerální izolace Isover TD, PT, což je skelná izolace a zase bez podsypu, z 30 mm podsypu, 60 mm podsypu. A další varianta je využití minerální izolace Isover TP a našeho rychle tuhnoucího vyrovnávacího podsypu, kde již právě ta prokladová deska není nutná. No a my když se podíváme ku příkladu tady na nějaké porovnání, tak vidíme skladby, které jsou shodné, rozdíl je pouze v tloušťce podsypu, vlevo je 60 mm suchého vyrovnávacího podsypu a roznášecí deska, vpravo je tedy 100 mm rychle tuhnoucího podsypu a vidíme, že ten rychle tuhnoucí podsyp zlepšuje vzduchovou neprůzvučnost o 4 decibely a kročejovou neprůzvučnost dokonce o 7 decibelů a v této skladbě můžeme s klidem mluvit o skladbě srovnatelnou s železobetonovými stropy. Jaký vliv má tloušťka podsypu na akustické vlastnosti podlahy? Viděli jsme to v minulém příkladu, ale samozřejmě obecně odpovědět ve chvíli, kdy máme 60 mm suchého vyrovnávacího podsypu, tak nám celkovou vzduchovou neprůzvučnost tento podsyp zlepší až o 3 decibely. Z těch dalších skladeb, tedy slíbených, bych zmínil minerální izolace v kombinaci s křemičitým pískem, což je velmi nízká skladba s velmi dobrými akustickými hodnotami, protože zde dodáváme do té skladby tu hmotnost, která nám v té akustice je velmi nápomocná. Případně samostatnou minerální izolaci přímo na dřevo
třískovém záklopu v tloušce 20 mm a 12 skladeb nebo variant skladeb s dřevovláknitými deskami, které se také velmi často a hojně využívají pro dřevovláknité desky tloušťky 10, 20, 30 a 40 mm a všechny ty podvarianty bez podsypu z 30 mm podsypu, 60 mm podsypu. Tak to se týká minerálních izolací a dřevovláknových desek a samozřejmě také používané vhodné k tomu polystyreny, tak k tomu máme také výsledné hodnoty. Já jenom doplním k tomu polystyrenu. Obecně se používá k tomu, aby se dosáhla patřičná výška té suché podlahy. Platí na to jednoduché pravidlo. Ve chvíli, kdy mám celkovou výšku suché podlahy do 100 mm, použiju stabilizovaný 100 mm polystyren. Ve chvíli, když jsem na 150 mm, použiju 150S a ve chvíli, kdy přesáhnu výšku, celkovou výšku suché podlahy nad 15 cm, tak použiju stabilizovaný 200S polystyren. A jenom bych chtěl připomenout, a je to důležité pravidlo, kročivá izolace vždycky musí být na tom polystyrénu pod podlahovým dílcem. Takže v případě kombinace vždy tohle pravidlo držet. Kombinace, ano. Takže když to spočítáme, jsme na 50 nových skladbách. Ano, protože 25 máme s setátorkartonovým podhledem s jednou modrou akustickou deskou, ano. A my zdvojujeme nebo kopírujeme to samé, když máme dvojitý záklop. Takže to je 25 variant s jednoduchým záklopem a 25 s dvojitým. Takže celkem 50 hodnot. Ale tady nekončíme. Určitě ne, já už jsem tady se zmiňoval o železobetonovém stropu a porovnání toho lehkého trámového stropu a to vychází zase z měřených hodnot. Takže my jsme vzali samozřejmě skladby i pro železobetonové stropní desky. Tady musím říct, že my jsme zvolili jako referenční strop tloušku železobetonové desky 140 mm. My se, což je nejčastěji používaná skladba nebo železobetonový strop v projektech v Čechách, s jakými se setkáváme, my také v praxi potkáváme návrhy suchých podlah, které mají velmi dobré hodnoty akustické, ale když se podíváme do detailů, tak zjistíme, že to jsou většinou akustické hodnoty vstažené k železobetonovému stropu ne tloušky 140, ale 160 mm. To vysvětlení je jednoduché, nebo myslíme si, že to jsou hodnoty převzaté ze zahraničí, kde se teda staví tímto způsobem, ale jsou velmi těžko aplikovatelné právě v českých podmínkách, protože ten referenční strop je jiný. No a my ten náš železobetonový strop jsme rozdělili na dvě varianty. Jedna z těch variant je, že strop je opatřen sádrokartonovým pohledem s modrou akustickou deskou a druhá varianta je, že je přímo se sádrovou omítkou. A opět k těmto hlavním variantám děláme všechny ty podvarianty, takže s minerální izolací, tloušky 25 mm bez podsypu, s 30 mm podsypu a roznášecí deskou, 60 mm podsypu a roznášecí deskou. Druhý typ minerální izolace, skelné, izover TDTP, tloušky 25 a opět i náš rychle tuhnoucí vyrovnávací podsyp. Další opět stejné varianty, minerální izolace, křemičitý písek, samotná minerální izolace TP, všechny varianty těch dřevo, vláknitých desek a podsypu, bez podsypu a různé tloušky a opět polystyreny. Takže to je dalších 25 skladeb, kde dosahujeme hodnot vzduchové neprůzvučnosti až 74 decibelů a kročové neprůzvučnosti 38 decibelů, takže velmi velkých, velmi silných hodnot. Takže jestli správně počítám, tak jsme aktuálně na 75 a já si dovolím říct, že to je stále málo. My souhlasíme a už jsem to tady nakousl. Máme těch dalších 25 skladeb všech těch variant pro železobetonový strop, který je opatřen sádrovou omítkou, což je také velmi častý způsob výstavby v Čechách, kde ve všech těch variantách, už nebudu opakovat, dosahujeme vzduchové neprůzvučnosti až 68 decibelů a kročivové neprůzvučnosti až 49 decibelů. Díky tomu my se můžeme podívat, jaký je příspěvek sádrokartonového podhledu s modrou akustickou deskou Rigips a vidíme, že v porovnání s železobetonovým stropem ty skladby jsou jinak na té podlaze zcela identické, 60 mm podsypu, roznášecí deska, minerální izolace a podlahové dílce Rigistabil, tak
ten strop, který má navíc, nebo místo sádrové omítky, ten sádrokartonový podhled, tak má o 8 decibelů lepší vzduchovou neprůzvučnost a o 11 decibelů lepší kročejovou neprůzvučnost. Takže sádrokartonový pohled nejenže je výhodný z pohledu rozvodu elektroinstalací a dalších věcí, ale on vytváří velmi dobré komfortní prostředí v interiéru. To máme tedy 100 skladeb pouze s Rigistabilem, ale zmínili jsme tady už i podlahy Rigidur. Ano, historicky máme zkoušky s Rigidurem, takže kdo má v oblibě sádrovláknité desky, tak je stále nabízíme, jak ve formě jednoduchých jednotlivých desek nebo samozřejmě podlahových dílců tloušky 20 nebo 25 mm. Kde přesné hodnoty všech těchto skladeb najdeme? Všechny tyto skladby a další mnoho informací máme přichystané v nové brožuře, která se zabývá suchými podlahami Rigips. Tato brožura teď prochází posledními grafickými korekturami, takže vy, co se na nás díváte dnes 1. září online, budete ještě muset chvíli vydržet, ale do konce měsíce samozřejmě literatura bude jak na webu, tak i fyzicky vytištěná, takže ji budeme distribuovat. Případně, pokud by někdo potřeboval s něčím poradit, neváhejte se obrátit na naši technickou podporu, kde jsou odborníci, kteří vám vše rádi zodpoví. A tímto se dostáváme do závěru dnešního webináře. Dnešním tématem byly suché podlahy Rigips. Dnešními hosty byl pan Tomáš Korecký, produktový manažer divize Rigips. Díky moc za návštěvu. Díky moc, děkujeme za sledování. A byl tu s námi také pan Libor Souček, projektový manažer. Děkujeme. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak určitě pište, a to na e-mailovou adresu ctp jako Centrum technické podpory @rigips.cz. Od nás je to tedy pro tuto chvíli vše a budeme se těšit opět někdy příště. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.